Dobrý den, diváci extrafit.cz, my jsme tady s novým dílem videoporadny, tentokrát s Vojtou Korytenským. Natáčíme to dva dny po posledním díle, kdy vyšel poslední díl On The Top. Vypadá to, že to má teda obrovský úspěch, zdá se mi, že to možná bude takový nejsledovanější díl. To je ten s Tomášem Burešem, se Sabinou. Jo, jakoby bylo to zase trošku něco jiného. Já jsem tam tolik nemluvil, protože ani třeba při tom tréninku mluvit nešlo, jsem byl úplně hotový, jsme cvičili dost rychle. Ale bylo to takový pestrý, zase tam bylo hodně věcí, mluvil tam Tomáš, mluvil tam Milan, byla tam vlastně Sabina, taky k tomu něco řekla, takže to byl asi dobrý díl. Sledovanosti, jako, když se podíváš. To má snad už v tuto chvíli po dvou dnech asi 20 000 zlínutí, myslím si, že to má jakoby velký ohlas. Jo, jo, já jsem na to koukal. Ono teďka vůbec je moderní natáčet otázky odpovědi, jsem viděl na Facebooku, kde všichni to točej. My hodně mluvíme o tobě, pojďme teďka pomluvit trošku někoho jiného. Tomáš, budeš tam vypadat obrovský, ty víš, na co se chystá? No, tak mně přijde obrovský vždycky. On to je velký chlap prostě, že jo. Ale jestli se bude chystat, tak na příští rok na jaro. Tam byl takový záměr, že byste šli spolu teda. Platí to furt? Platí to furt, když to všechno vyjde, tak bychom rádi jeli do toho New Yorku, vlastně na New York Pro. Tomáš už tam závodil, říkal, že to jsou moc hezký závody, takže bychom to tam asi zfoukli oba, protože tam je 212. Oba 212. Ne, rozumím. Jasně, takže doufám, že tam budete reprezentovat oba dva, fanoušci aspoň budou mít komu fandit. Takže jdem na ty dotazy. Začneme tady dietou, koukám, to tě teprve čeká. Těšíš se na to vůbec? Jo, docela se těším na dietu. Jseš ten typ, co snáší dietu líp než objem? Hele, určitě, tak máš jakoby aspoň chuť k jídlu, víš, na to jídlo se těšíš. Teď nemám chuť na nic. Tak jo, takže jdem tady potrápit tenhle ten dietní dotaz. Dobrý den, začal jsem dietu, chci zubnout kila a zpevnit a vytvarovat tělo. Chci se zeptat, jestli mi pro začátek postačí BCA Instant a Whey 80, nebo jestli do toho mám zahrnout i kreatin, případně jak nějaký jiný produkt. Jako základ to je nejdůležitější, protein, vlastně amina, BCAčka, takže jako základ to stačí. Mohl bys vysvětlit ten přínos tady těch vlastně BCAček v té dietě? No tak jednak s tím doplníš i bílkoviny, vlastně rychlý, ty BCAčka vlastně netrávíš, jsou naštěpený, takže jdou přímo do krve. Můžeš je pít při tréninku, můžeš je pít během dne, takže s nima zásobuješ tělo celý den, což je super. A protein, to je prostě základ. Že jo, aby si doplnil nějaký rychlý bílkoviny po tréninku ráno a tak dále. A navíc jsou dobrý v té dietě. Děláte tady pořádnou porci, teda jsem zjistil teďka těch BCAček, to jsou asi 4 odměrky. Tak, dobrý den, chci se zeptat, jestli je rozdíl mezi proteinem High 80 a koktejlem na hubnutí? Takže High 80, to je protein 80, takže ten je do diety určitě dobrý. A jakoby koktejl na hubnutí? To jsou takový ty diet shakelus, ono většinou to má strašně moc vlákniny, aby ty ženský jakoby... Já znám tak nějakých složení, to jsou spíš sacharidáky, no. Takže jakoby, když si spočítáš, kolik má sacharidů a započítáš to do toho celkového příjmu denního, tak si ho klidně dát můžeš. Je to takový většinou předražený dost, protože jak říkám, je tam hromada, ty říkáš sacharidů, vlákniny, je to taková většinou padesátka. Já bych to osobně nedoporučoval teda, co myslíš ty? Nevím, buchy, co tam je za protein, jo? Já bych to nepil. Dobrý den, je vhodný High 80 pro kluka 14 let? Pro 14-letého kluka, tak záleží na tom, jak je velký, kolik váží, ale určitě, jestli má vlastně nějaký, jestli sportuje, jestli má nějakou fyzickou zátěž, tak je určitě vhodný pro to doplnění bílkovin, jo, tady jde o to, aby jich neměl zbytečně moc, jestli to nějaký hubený klučina, tak se to dá ještě jakoby krásně ujíst, jestli má 60 kilo, ale pokud je třeba větší, nebo tlustej, chce zhubnout, to je určitě dobrá varianta. Mix. Chci se zeptat, jestli je možné namixovat do jedné dávky B
Beefmas Gainer Away 80 při nabírání, jak v tréninkových dnech, tak i mimo tréninkové dny. Děkuji za odpověď. Tak je to možný smíchat, no. Určitě jde o to, jestli to není zbytečný to míchat. A to tady mám připravený, nebudem to tady kuchat. Vyrobí se z toho taková padesátka, no, v podstatě. Taková padesátka, jo. Myslím, že v tom beef masu máš vlastně v jedné odměrce 7 gramů bílkovin, no znamená, když si dáš dvě, tak tam máš nějakých 14 gramů bílkovin, 70 gramů sacharidů, což si myslím, že jakoby, kdybych tam dal ještě 80, aby tam těch bílkovin nebylo zbytečně moc, jo. Že to uděláš takhle dvakrát denně třeba. Jasně, rozumím. Tak. No, pokud si z toho chce udělat jakoby nějaký mix takovej, tak klidně může, jo. Jakoby, když si do toho dá odměrku, odměrku, no tak to bude mít tak půl na půl, co se týče sacharidů bílkovin. A když si dá čokoládový, jahodový, tak to bude mít i bez chuť. No, přesně. Tak, dobrý den, chtěl bych se zeptat, jaký je rozdíl mezi Whey 80 a Beefmas taky, v rámci toho, který je lepší. Je mezi tím rozdíl. Beefmas je Gainer, ten má vlastně ve 100 gramech nějakých 15 gramů bílkovin a high se ptal? No, BPC 80. To je 80, prostě tam má, to je protein, že jo, tam má 80 gramů bílkovin na 100 gramech. Takže rozdíl je v tom, že jedno je sacharidák a druhý je protein. Tak na webu extrify.cz je o tom článek, jaký je rozdíl mezi Gainerem a proteinem, takže si to tam když tak můžete přečíst. Ještě vlastně to pokračuje ta otázka, nemám jídelníček nastavený tolik, že bych měl každý den maso, je hodně důležitý beef mass. A ptá se, co je lepší na přibrání ještě z těch dvou produktů, který je lepší jako na přibírání. Tak maso můžeš nahradit tvarohem, vajíčkama, to je jedno. Na přibírání je samozřejmě lepší beef mass, protože to je gainer, má víc sacharidů, víc energie, takže určitě si kup beef mass, pokud chceš přibrat. Tak, glutapure. Dobrý den, je potřeba glutamin vysadit po nějaké době, nebo se může brát pořád? Ta glutamin je čistá aminokyselina, takže ji klidně můžeš brát furt, jo, to ničemu nevadí. A chtěl jsem se zeptat, jestli je na noc vhodná kombinace produktu Longu 80 a Creapure. Zda není něco zbytečně navíc? Že Long a kreatin vlastně na noc je vlastně ideální kombinace. Já beru kreatin vlastně po tréninku a před spaním, takže to dělám stejně. Máš taky nějaký jakoby speciální mix noční? Já jsem si oblíbil ten micelár, jo, takže používám ten. Měl jsem takový trošku kuriózní, dá se říct, stížnost na webu, kdy si ten stěžovatel stěžoval na konzistenci miceláru. Nějak nemohl pochopit, že to je něco jiného. Ale právě proto, vlastně díky té konzistenci se to kupuje. Tobě to nějak vadí, nebo ta hustší konzistence, nebo naopak to vnímáš jako výhodu? No já to vnímám jako výhodu, no tak tam dáš trošku víc vody, ono to je fakt jakoby hustý, ale zaplásen tě to, jo? Že ti to vydrží opravdu dlouho. No. Neřeším to, jako konzistenci neřeším. Je to prostě jiný protein, je to jiná surovina a nelze srovnat třeba hydro a micelár. Na oba dva jsou... To nejde, jo. Hydro to je úplná vodička, to vypiješ jako když se napiješ vody, jo. A micelár zase je hutný prostě protein, jo, který se postupně uvolňuje. Zkrátka není protein jako protein, každý má něco jiný určení. Tak, Helnox, zdravím, to se ti bude líbit, je normální, že při těžším tréninku zad a bicepsu mi úplně stvrdlo předloktí, až jsem měl strach, že se mi snad urve sval. Co a 20 a 25 minut před tréninkem jsem bral dvě odměrky Helnoxu. Dělám něco blbě? Co stvrdne tobě, když cvičíš a bereš si Helnox? Stvrdne to, co cvičím.
Ne, ten normální, tak se to trošku překrví to předloktí, no, protože ty záda vlastně tam všechno držíš rukama, takže to předloktí máš už napumpovaný, jenom si dáš první cvik, třeba kladku, jo, takže to je úplně normální věc a kluci to tady řeší furt, že mají napumpovaný předloktí po zádech, prostě, že už to nemůžou ani udržet, takže to je... A ten helnox vlastně ještě vlastně k tomu... Helnox ti to ještě podpoří to prokrvení, takže opravdu to bude k prasknutí, no, to předloktí. Takže to není problém, ale naopak pozitivum. Vlastně to překrvení je i kvůli tomu, aby se nám dostaly ty živiny. Tak, nemusíš cvičit předloktí už, no. Tak, slyšel jsem od hodně lidí, že svaly nerostou, pokud neposilují nohy. Podle mě je to blbost a navíc jsem se o ničem takovém nedočetl. Samozřejmě svaly rostou, jo. Když budeš cvičit jenom ruce, tak ti porostou jenom ruce, jo. Jakákoliv partie, kterou budeš cvičit, ti poroste. Takže když budeš cvičit vršek nohy, ne, no, tak ti poroste vršek, jo. Ale je pravda, že když se cvičí těžký cvíky, více kloubový, jako třeba mrtvej tak, dřepy, takže vlastně to tělo začne produkovat víc hormonů, jo. Takže určitě to podpoří vlastně růst celkovej, ale jakoby jinak je blbost, že ti neporoste nic jiného. Šance na úspěch. Chci vědět, jestli může být dobrý opravdu každý, nebo jen lidé, co mají předpoklady. Jako je třeba výborná tvorba svalové hmoty a žádné ukládání tuku. Děkuju. Já jsem to položil vlastně tobě, protože ty jsi to dotáhl dneska hodně daleko. Je taková nějaká motivace pro tyhle ty lidi? Myslíš si, že šanci může docílit, nebo šanci na úspěch má opravdu každý? Tak samozřejmě vyšší šance, když jsi trošku tomu předurčený, že ti ty svaly rostou trošku líp, reagují na zátěž, na jídlo a tak. Ale dá se to vydřít, jo. I když je někdo prostě hubený, tak každý dokáže nabrat svaly, jo. Jde o to prostě, kolik těch svalů dokážeš nabrat a jestli máš prostě vzhlednou postavu, jestli máš široký ramen a úzký pas, aby se na to dalo koukat i na závodech, ale svaly dokáže přibrat každý. Jo. Potom, jak už to vypadá, je věc další, no. Už to chce na to mít trošku být poskládaný hezky, aby ten úspěch mohl být, tak to potřebuješ. A to už trošku ale mluvíš o tom úspěchu v rámci profily, divize a tak dále, nebo té reprezentace, ale třeba na to mistrovství republiky? Na to mistrovství republiky prostě tam ti stačí nabrat svaly celkem na jakoukoliv kostru a když budeš hezky připravený, tak máš šanci na úspěch. Tak, mám tady poslední otázku na biceps. Zdravím, potřeboval bych nějaké doporučení, jak cvičit biceps. Cvičím 3x týdně takto. Bicepsový zdvih EZ-ku, 3 série po 8 opakování. Bicepsové zdvihy v sedě, 3 série, 8 až 10 opakování. Koncentrovaný zdvih, v sedě opřen o vnitřní stranu stehen, 2 série po 6 opakováních. Kladivové zdvihy, 2 série po 8 opakováních. Myslím, že na technice nedělám nic špatně, ale i přesto výsledek nikde. Bicep se napumpuje, ale to je tak vše. Další den ani známka, že jsem předtím cvičil. Nevím, kde je problém, možná u každého cviku by měla být rozdílná pauza mezi sériemi, nebo někde bych měl naložit více. Každou radu ocením. Díky. Tak jak si jmenoval ty cviky, tak tam nebude chyba nikde, takže jenom prostě musíš nějaký ten rok vydržet, až to vyroste, no. Neroste to ze dne na den. Nemyslíš si, že těch cviků je strašně moc? Tady jsou 4 cviky 3x týdně. 3x týdně, jo? No, pochopil jsem to tak, píše tady, cvičím 3x týdně takto a teď jsou tam ty cviky. Tak zkus ubrat, no, zkus 2x nebo jednou ho procvičit, jestli to pomůže. Ale musíš to takhle praktikovat třeba půl roku, jo, nepoznáš to za týden. Takže vždycky, když děláš nějakou změnu, tak je dobrý tu změnu dělat třeba půl roku nebo nějaký delší časový období, jo? Jasně, tak když chceš něco zlepšit nebo něco vyzkoušet, tak to nepoznáš po prvním tréninku, jo, ale musíš vydržet chvíli. Takže já bych se tohletou radou rozloučil. Já a Vojta, vlastně máme tady, jsme dvakrát s Vojtou. Jestli je tady posledních pár kusů teda na shopu, takže kupujte. Abyste byli styloví, aby jsme ti fandili příští rok trošku v obleku nějakým kloudným. Jo, takže já díky za pozornost. Jo, díky taky, mějte se, doufám, že vám to pomohlo.